Tak tady ti, paničku, natáčíme ty ohromný kapry a amury. Tady je moje ruka, aby bylo vidět, jak jsou velký. Jsou všechny tak kolem jednoho metru. Tamhle vzadu ten ohromný amur. Ten má tak 1,10 m. Tyjo, teda tenhle je tady dole. Ten je úplně... Ten má tak kolik? Metr. No, ten má rovnej. To spíš tenhle, to je válec, hele. Tyjo. Tam se ti leskne sluníčko, to papínek nic neuvidí. Ale uvidí. Budeme mu muset koupit plazmovku, aby to měl s velkým rozlišením. No, to jo, tamhle jsou vzadu, ale to mi foťák nezabere. Tady... Ale kapříci, huby nahoru. Huby nahoru čekají, že jim budeme házet rohlíky a my máme prd. Na, kaprna. A včera jsme tu byli s kamarádkou a ta nám říkala, že za krmení těhle kaprů je 5 000 € pokuta. Ne, za vytažení kapru. Za vytažení 5 a za krmení 1 000. Za krmení 1 000. No, tak to bychom je mohli nakrmit. To jo. Od kapru. Ty jo, je tohle mojí. Tenhle je úplně nějaký bílej, hele, ten je, ten už má plíseň, jak je starý. Kapr, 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 kapr. No ty jsou teda. No tyhle lafe, ty dvě, to jsou úplný zrůdy už. Ty, no. Tohle je kapříček. Tak a tady ještě poslední pohled na Olympia Park. Na rybníček. Ty mají Havaj, to je život tohle. Vidíte, tohle bys zabrala, ten je světlej. To jsou amuři. A vedle má cejná, no. Cejní ještě mezi nimi. Tamhle ten je úplně zlatý, hele. Tak páníčku, přijeď. Tohle ti za to rozhodně stojí. Ty, a to jsou lafety. Kdo ví, kolik má tam, ten musí mít tak 20 kilo, když ho vidím. To jo, to má. To jsou lafani. Tak čekají, že je budeme krmit a my jim nic neházíme. Tamhle je napravo ještě. Tam jak lidi krmí ještě. No, to jsou teda. Teda tohle je válec. Podívej. To už je zrůda, tyjo, to už má přes metr, ty, jak je tlustej. Ty blázne. Fuj!